Hallo, du bist der Nachbar. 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 Tak všechno nejlepší, hodně štěstí. Já se k tomu připravuju, všechno nejlepší, hodně štěstí. A se ti daří v práci doma. A to má Honzíka Tatara. No ten děl je papa. Děkuji. Honzičku, a ty z toho máš? Ty tady z toho máš na Tatara to, jo? Na Tatara máš mašličky. Tak ještě to tady Aničin. Ne, to je Aničin dárek a ty tam máš z toho mašle. A Honzik to bude rozbalovat, ne? A to je můj. Ne, mašličky jsou tvoje, Honzičku. Mašličky. No jo, tak Anič to je všechno nejlepší, ať hodně hodně poslouchá a papá, jo? Hodně papá roste. Neboj Karolinka přepere. Anička, tak tady má něco. Anička s Honzíkem, mámo. Že? Tady má něco Anička s Honzíkem. Honzíku, toto je tvoje s Aničkou, jo? Musím dávat ty mašličky. Mámo, tak Aničce, no. Aničko. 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 Stromeček tu nemáme vánoční. Tak on si nakal uděláš honem. Ukaž, já to už vidím ty papičky. Ty máš Karolinko. No, no tak počkej. Už asi. Už je. A se všechna nejlepší. Ona chce ten druhý. To proč mi? Aby tam nejde. Je to Anička. Honzíku, ty rozděláváš plně ten svůj. A bude se to líbit. Bude Aničko. Tati! Co to je? Co? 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 Ona to chce. A drace. S tím zaběžil. On to nemůže jenom pojít. Já jsem se vědělo, Aničko. Co to je tady? Co to je? Ta drace. Myslíš, že je matrace? Budeš. A Karolinka ju poveze. Karolinka ju poveze. No. Tak zase musíme dát pauzu, co? Tak. Ukaž, ať ti to pomůže rozvádat. No, neuděláš to osu? Ukaž. Takhle musí mluvíš. Tak, on se kračuje. Mašličko, ty už to vám. Tam si nás naložíte to mínimo. Je, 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 je
To je krásný kočíček. To bude jezdit. Budete mít spolu na autě. Já říkám, že bude tady určitě pod školou. Bude umět. On si řekni, babi, jak je rádi na autě. On si začal tak krásně. Takové dva. Normálně. Letadlo na vítání.